třetí třídě mě jedna holka o 3 roky starší než já chytla za triko a vrazila mě obličejem přímo do skřínky. Ucítil jsem, jak mi kruplo v mléčném zubu a Rebeka mi u ucha hlasitě praskla žvíkačkou. Sejdeme se po škole za kopcem, nenechám ti jen tak projít to, jak si na mě na chodbě řval. Srazila mě na zem a odkráčela zpátky ke své partě šikanátorek. Držel jsem se za tvář a třásl se, protože naši základku ovládalo 10 holek, 6 co šikanovali ostatní, a když je vám 9, je to hrozba úrovně Avengers. Vzpomněl jsem si, jak mi Rebeka začátkem roku zlomila ruku a poklekl jsem, protože jsem věděl, že jsem v háji. Ale když jsem je o přestávce viděl, jak berou spolužákovi brýle a dupou po nich, dostal jsem nápad. Počkal jsem, až odejdou a přišel k němu, zatímco brečel na zemi. Pošeptal jsem mu do ucha svůj plán a oči se mu okamžitě rozzářily. Celou přestávku jsme je sledovali a mluvili s každým děckem, které šikanovali. Když zazvonilo nakonec, srdce mi bušilo, Rebeka se mi podívala do očí a zapraskala si klouby. Uvidíme se za kopcem. Vyšel jsem ven, nohy se mi klepaly, ale místo abych šel k ním, vylezl jsem na vrchol kopce. Rebece se rozšířily zorničky a zažvala. Ty nás ignoruješ? Za tohle ti přerazíme obě nohy. Všech 10 začalo stoupat do kopce, tváře skřivené a pěsti zaťaté, a v tu chvíli jsem udělal svůj tah. Jednotky na pozice. V tu ránu se za mnou objevilo všech 50 kluků z našeho ročníku a stáli na vrcholu kopce, včetně toho kluka s rozbitými brýlemi. Naše armáda zírala na těch 10 holek. Úsměvy jim zmizely, ale oči se jim rozšířily vzteky. Stejně vás zmlátíme. Ale pak jsem ukázal a zařval útok. Všech 50 nás začalo sprintovat z kopce. Holky v obličeji úplně zbledly strachy, když si uvědomili, že se na ně řítí 50 minibowlingových koulí. Omlouváme se, zařvala Rebeka a otočila se k útěku, ale bylo pozdě. Začali jsme do nich narážet, srážet je k zemi a dupat po nich. Šlápl jsem Rebečce na vlasy a vrazil do ostatních, až skončili v líně.